představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videjka a dneska to bude komentovaný replay s Karem. Na včerejší session, včerejší session na streamu, kdy jsem hrál já Karo a jedu si to padebéčko, je veřejný záznam z toho včerejšího streamu. Jsme měli za 25 bitev 96% winrate. To znamená, za těch 25 bitv jsme prohráli jednu jedinou bitvu. Tady ta bitva mohla být taky prohra, ale naštěstí e, se mi povedlo tu bitvu nakonec dotáhnout do vítězního konce a e, tohle je teda můj první kolobanov s karem. K tady tomu stroji. A vy, co chodíte na streamy, tak víte, že to je aktuálně můj rozhodně nejoblíbenější tank ze hry. Tenhle ten stroj, ještě předtím, než, než budu pokračovat v tom replay, tak řeknu pár slov, proč, s, proč, je ten tank pro mě tak zajímavý. Je to první desítkový metko, který má čtyři rány v zásobníku s vysokou alfou. Máte 380 alfu, to znamená, máte stejný bars jako padebečko. 4x380 je 1520. To znamená jediný metko, který má takhle vysoký barst. Navíc je to auto uh, mě vždy, fakt od té doby, co vyšlo progetto, to bavilo mě progetto. to Vyšel kran, mega mě bavil kran. Vyšlo osmičkový pro jeto, nehrál jsem nic jiného. Já miluju auto tanky. Miluju tu flexibilitu, buď hrát jako klasický zásobník, anebo možnost střílet i single shot rány. Ono, když se tady ta mechanika využívá správně, tak je to asi jako nejvíc potenciál ze všech mechanik ve hře. A právě PDB a Karo. Uh, krekli jsme kód právě s jedusitem. Je to jedusit, to není to jedusit. Tady. Krekli jsme kód s, s jedusitem a Karo a padebéčko máte 3040 potenciál na zásobník, když máte oba nabitý pln zásobníky. A tady ta kombinace je naprosto vražedná. Všem doporučuju uh, to vyzkoušet. Pokud nemáte Karo, najděte si badíska, který má Karo, zkuste dát Padebčko. Opravdu je to strašně, strašně silný. Hrajeme teda oázu, rozhodli jsme se jet uh, levou do pouště a na minibajopě můžeme vidět, že se jedeme sami. Ten baťák uh, ujel, teďka už ujel, úplně v podstatě na naší bázi. Já jsem tady zkoušel jednu ránu do stáry, bohužel jsem ne, mi nepovedla, uh, mezi tím se mi dobila první rána v klipu. Píkla nás tady ta shitbarna, která uh, vejsnula oba spotřebáky, což je super, takže teďka uh, ji nebudeme víš, že předělo tady. Tady jsem asi jdu si to vyvěl do rány. Uh, tohle to byla trošku moje chyba. Každopádně pobylo se mi tam dát ránu. No a uh, vidíme tady Tomáše Ondaše, který nás podle mě ten večer stream snipoval, protože jsme ho potkali za těch 25 bitev asi čtyřikrát. A uh, uvidíte, co za chvilku ten lopard udělá. No, my tady stojíme, já už mám nabitý plný klip, jedu si to má pouze tři, protože už jednu vystřelil a teďka jsme si řekli, že musíme zabít tu shitbarnu. Bohužel, Matyáš dává uh, ránu za nula, teď jsme si řekli, nebudeme, nebudem, nebudem, nepo, nepojedem dopředu, ta stára jede. Tadyhle byla velká chyba, že jsem jí netrekl. Naštěstí jedu si to má lepší aim. Trekl jí. Bohužel, frajer prostě klikl, uh, jedu si to v tom padebéčku. A teďka do nás jede, teďka do nás jede Tomáš a uh, mě teda bounce když to byl šibana, koukejte co udělá. On místo toho, aby si zabil jedusita, který teďka nabíjí, protože ta šitbarna taky fokusuje mě, tak si dal radši ránu do mě. Což je to nejlepší, co se mohlo stát, protože uh, jedu si to pořád žije. Já mám teďka nabitou ránu, on, ta šitbarna mi bouncuje druhou, ale už je teďka na one A ten leopard nás tady nechal, on začal couvat, on měl klidně zůstat tadyhle někde, Jo, on se tady bál nejspíš uh, ty stáry. On se bál tý stáry. Ale měl zabít jedusita a pak hrát nějak za tou Dunou a ne, že nás tady nechá takhle přežít uh, a nabít. Jedu si to už má teda teďka uh, nabitý zásobník. Já mám dobitou druhou, takže si můžu dovolit píknout tu stáru. Samozřejmě dělat to nebudu. <laughs> stára klikla, jak můžeme vidět. Takže uh, tady tu levou stranu vypadá, že jsme celkem zdárně vyřešili. Uh, stára, jedu si to jedou uh, zprava. Že tam padnou nějaký kily, uh, já vím, že to tam zvládnou a už se tím nemusím zabývat. Bitva, aktuálně teďka vyhráváme, je to 3-2, ale vidíme, že ve městě sedí hard push, Hardpush, ten náš baťák. Uh, s tou hevinou, s tím naším uh, typem 71, tam pravděpodobně dlouho nepřežijou a ještě jim nesvítila e 4 Tadyhle, já jsem se snažil tady najít si ránu na toho typa, uh, bohužel byl dobře schovaný za tím barákem. Umřel nám tam tank, takže teďka aktuálně vyrovnáno 3-3 a právě se objevila ta full HP is 4 No a teďka nám umřelo, teďka nám umřelo. jedu si to právě na tu e 4 a začal do mě na Discordu hustě, hele, hele, ona mě zabila, ta e 4 jeď si pro ní, jeď si pro ní, vyřeš tu e 4 ať máš volnou poušť. Umřel nám typ a teďka aktuálně to je 2v4. A samozřejmě dojed pro tu e 4 která je teďka izolovaná, je ten nejlepší play, který můžu udělat. Takže já jsem, já jsem čekal, že se v objeví někde tady, třeba už tady za tou dunou, za tím kamenem. Na zádech se spotl tank, ale já nesvítím a nemá na mě vizi, takže se ho ne, nemusím bát. No, ale ta je 4 není k nalezení a samozřejmě k nalezení přímo tady na rušku, kde ji píknu. On mě naštěstí mysnul, já ji dávám jednu ráno do pásu. Tadyhle, bohužel, track bez demiže, což celkem zabolí. A poslední ránu, kterou si můžu dovolit vystřelit, tak tady tu nechcete střílet tu poslední ránu. Nabíte dlouho, chcete opravdu tu poslední ránu střílet pouze pokud by vám měla zachránit život, nebo by měla otočit bitvu, anebo na konci bitvy, kdy už je jedno, že uh, nabíjte. nabíte. Uh, plus jsem věděl, že ta stára jí pravděpodobně dopne tu E4. Takže tady jsme to vyřešili, uh, ta stára to tady zahrála celkem dost uh, solidně. No a uh, teďka najeli nějaký tanky na kep. Uh, já si mezi tím můžu dobít zásobník, tím, že jsem velmi nízký, já mám 9 stupňů depresa, mám velmi dobrou pohyblivost, tak se mi hrozně dobře operuje. Můžu tady hrát na Haldown, můžu různě přejíždět po té mapě. A teďka uh, hledám pozici, kde by se asi tak mohl objevit nějaký Enemak. Takže uh, jsem koukal k tomu Kepu, tam jsem nic neviděl. Uh, zároveň se to snažím hrát velmi opatrně, protože uh, ta Stára už nemá moc HP, a přece jenom je to Stára. Uh, takže ta bitva je dost na mě. Ta Stára může dát jednu ránu, ale tanky jsou naživu tři. Takže uh, pak by stejně pravděpodobně umřel a ty se objevil tamhle vzadu. Naštěstí mě nespotl, což bylo naprosto huge. A objevila se T57 Hevina na kepu, uh, která nám zabila taky tu stáru, takže oteďte koloban. A je tam i to padebéčko. Jednoduchá matematika: 57 Hevina má 517 HP, je na dvě rány, to padebéčko je na třetí, já si můžu dovolit vystřelit tři rány, úplně krásně to vychází, pokud proměním všechny. Takže já si nabíjím gold, já dávám jednu. Velký low roll 259, a to nevadí, protože dopínám. 5Bčko mě bouncuje a tady mě podrží RNG, Trefím tady tu nedoměřenou ránu. Takže vyřizuju na tři rány tady ty uh, dva tanky na kepu. A jediný, proti čemu teďka stojím, tak je ten typ. Ten typ má hodně HPček, ale já jsem Karo. Budu mít plně nabitý zásobník. Přece jen mám, uh, mám APCR, takže s APCR se mi bude typ trošičku líp probíjet, než kdybych měl hýty. Takže teďka mu dávám vstupní ránu, a teďka opět matematika. Já ho mám na celý zásobník, ale je to typ, je velká pravděpodobnost, že bych ho třeba aspoň jednou bouncnu. Teď jsem se mu snažila druhou, bohužel se mi to nepovedlo. A teďka musím hrát čas. Já v ideálním případě mu chci dát ještě jednu až dvě rány single shot mechanikou a pak si nabít klip a najet na něj. To znamená ideálně nestratit vůbec žádný HP. E, tady jsem se s ním motal kolem toho kamene a právě díky tomu, že jsem se s ním motal kolem toho kamene, tak on je vždycky nechal přebít. Tadyhle pěkná rána na trek, bohužel bez damage, ale já mám teďka high ground a opět mám skoro nabitou ránu, takže mám teďka velkou výhodu poziční nad ním. Ten typ teďka začne píkovat, musím mu probít kopulku, což se mi, což se mi daří a teďka Potřebuji si nabít tu poslední ránu. A v ideálním případě, v nejideálnějším případě ho teďka zabít na full clip. Ale řekl jsem si, že to jí, že to fakt nechci trounout a že si chci na jistotu zkusit probít ještě jednu do té kopule, ať má CCA 700-800 HP a uh, mám ho pak 100% na 3. Takže uh, tady opět píkuju, zkouším opět kopule, Bohužel, kopule typa je prostě kopule typa, zároveň trošku neúplně šťastný aim, přece jen už. Už jsem byl maličko nervózní, ale stihla se mi tady dobít rána, protože ta první rána nabíjí 8 sekund, 3,5 sekundy v interklipu, plus 4,5 ten reload jako takovej. A ten typ na mě najel. Já mám 822 HPček, můžu se nechat trefit a můžu se nechat trefit dvakrát za předpokladu, že mě nehají roll, ne nehaj Ta šance není zas tak velká, že mě nehaj rolné. Ne. přece jen mám jenom 822. Ale první ránu dává low roll a teďka jsem věděl, že pokud nevobancuju nebo on nedá vykřičník, tak ho dopnu. dopínám na tři rány, ještě mi jedna zbývá, 4900 damage a teda vyhrávám tady tu 1v3 koloban situaci. Nebyla to žádná damageově úplně zázračná bitva, ale měl jsem z ní hodně dobrý pocit, protože byla to opravdu velká HP nevýhoda a přece každý koloban udělá radost. Byl to teda MK, byl to kolobanov, skoro 5000 damage, 12 navauncováno, byl to pětinásobek a 300k zárobeček. Nádhera. Uh, Mocenská bitva, moc bitva, která samozřejmě tady na YouTube nesmí chybět. To byla jedna z bitev, který vám teďka uh, budu ukazovat tady na kanále. Budu teďka Karo hrát hodně, už s ním mám ještě i nějaký replay, který by se vám chtěl ukázat. Takže ještě v následujících dnech vyjde několik hashtag NDRT na nový italský tanky. Uh, ještě jsem nedělal video na novýho pětkovýho itala, takže bude video na novýho pětkovýho itala, potom mám 6000 damage s osmičkovým italským TDčkem a pak mám 7500 damage s Minotaurem. Všechny tady ty bitvy chci, abyste viděli, uh, pokud je chcete vidět, napište do komentáře a to je pravděpodobně všechno z tady toho videa. Děkuji moc krát, že jste koukali, doufám, že se vám videjko líbilo uh, a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Děkuju a zatím čau.